Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, you have come to maintain our piety. If we ever had any, we should. He's punya palak for everyone else and punya dayak for me, giver of punya. Swagatam. Are you comfortable? You don't look very comfortable sitting there. Do you want to sit on a chair? You look pretty uncomfortable. Okay, all right. Hare Krishna. Hare Krishna. There will be this question and answer session. Yeah. That's what's going on now. Now, there are some with specific names on them, so you can see those. So there's one for you. One for me, right okay. Away. Can Matajis assist in a home worship of the deities or shalagram or perform it by themselves? Že otázka na Maharáže, Bhakti Vikáše Maharáže je, jestli Mataji můžou dělat nebo pomáhat v domácím uctívání božstva nebo šalagram šíly. Yes. Ano. They can do. Usually it's a joint effort. Husband and wife and maybe different generations. Může to být různá generace, manžel, manželka. Generally the husband will worship the deity while the wife cooks. Obvykle manžel stará o božstva a žena vaří. Generally, but obvyklý způsob. Oh, okay, it was for you. Then is there anyone for... And one more for you, Maharaj, is what is your opinion of people, especially in India, who carry deities to the temple of maybe the Ladu Gopal? In there's a new... Yeah, answer the question. Řekneme česky tu otázku, co si Maharaj myslí o tom, když si lidé, zvláště v Indii, nosí božstva do chrámu, v závorce Ladu Gopála. As far as I've seen and understood, it's not part of the regular tradition to do that. Já jsem viděl, tak to není součást obvyklé tradice. There may be some deities which visit a temple on a specific day. Může to být tak, že v určitý konkrétní they go from one temple to another. Přijedou z jednoho chrámu na návštěvu do druhého. Or there may be some traveling sadhus who carry deities with them. Nebo to můžou být putující sadhuové, kteří si nosí sebou svá božstva. Otherwise the deities stay in the house. Jinak božstva zůstávají or in their temple. Nebo ve svém chrámu. For Manida Prabhu, anyone in specific for him? Do you have? Okay, all right. Over to you. Yeah, over to you. You can speak? Yeah, you want? Manida Prabhu is going to add something to this. Okay. There's a letter from Srila Prabhupada regarding devotees worshipping deities at home. Je takový dopis od Šrily Prabhupády ohledně oddaných, kteří uctívají božstva doma. This may not take, I don't know how it fits into this, because this temple here doesn't have installed deities. Tak nevím, jak to bude zapadat tady do místní situace, kde nemáme v chrámu instalovaná božstva. But Srila Prabhupada wrote, any grihasta living in a physical distance to a temple, reachable distance to a temple where the deities are installed. A Srila Prabhupada napsal, že každý oddaný, který žije v dosahu chrámu, kde jsou instalovaná božstva, should consider the temple deities to be his deities. By měl chrámová božstva považovat za svá. In other words, he discouraged unrestricted private worship of the deities at home. Takže for the ISKCON devotee.
spíš odrazoval od toho, aby v ISKCONu oddaní uctívali svá božstva kdykoliv doma. That letter exists. To je takový dopis, který se dá najít. The idea is, Srila Prabhupada said that instead of coming to the temple and worshipping together and serving together, everyone will be doing their own thing at home. Then what's the point of living close to the temple? That's the mentality Prabhupada discouraged. Yeah. Maharaj říká, že proč by teda oddaní žili v okolí chrámu, když by pak uctívali božstvo doma, místo toho, aby chodili na společné programy z Kirtany do chrámu k božstvům, takže to je mentalita, kterou There is more far-reaching consequences to that. Že to má svoje ještě dalekosáhlé důsledky potom. It's Prabhupada discouraged this, you could call it Kanishta Adhikari privatization of Krishna consciousness. Prabhupada odrazoval od takové privatizace vědomí Krišny, neboli dělat si to soukromně, že to je jako kaništa mentalita. He wants us to worship Krishna together. Že spíš chtěl, abychom uctívali Krišnu společně. Also, it might seem surprising why deity worship hasn't been started here. Here. Že s podívem, proč se ještě tady nezačali uctívat božstva? It should be in due course of time. Že během času by se to mělo zavést tady. But I just want to see that a good standard is that you start off with a good standard and you can maintain it. Ale musíme taky vidět, že jsme schopni udržovat ten standard, který bychom I see so many places where the standards are just terrible. They're not standards at all. Jsem viděl hodně míst, kde jsou standardy hrozné, vlastně skoro vůbec žádné. So many temples where devotees are struggling and overworked pujaris, going crazy. Tolik chrámů, kde oddaní musí se tak snažit a přepracovaní pujáry úplně z toho šílí. So the holy name can and should be chanted in all times, places and circumstances. Tak svaté jméno by se mělo zpívat na všech místech za všech okolností. But if you're going to do deity worship, you have to do it properly. Ale uctívání božstev se musí dělat správným způsobem. Otherwise, it sets up. If you have proper deity worship, it shows the people of the world how God should actually be worshipped. Správné uctívání božstev znamená, že ukazujeme světu, jak by se měl uctívat Bůh. But if you keep deities and you half neglect them, then it becomes like some kind of idol worship, and people see you're not taking it very seriously. A když máte božstva, která zanedbáváte, tak to je takové modlářství a lidi pak vidí, to není žádná služba. It's a big topic. Tak to je velké téma. Well, there's this general question. I heard that Puranas in the modes of passion and ignorance are encouraging to worship certain demigod, and then the worshippers are saying that this kind of worship of a demigod is the supreme. Is that a proper explanation, or why are these Puranas there at all? Why there have been written down? I guess it's your turn. Přečtu česky, že slyšel jsem Purány v kvalitě nevědomosti a vášně povzbuzují člověka, čtenáře, aby uctívali určitého poloboha a říkají, že uctívání tohoto poloboha je nejvyšší. Je to správně vysvětleno? Jestli ano, proč jsou tyto Purány takto sepsány? Is it your turn or your turn? Is the question really, I mean, the way I understand it, why do the Puranas mention these methods of worshipping demigods at all, if it's ultimately not recommended, or what is the question? The question is that the proper understanding or explanation that one in a specific mode should worship a specific demigod with the understanding that this demigod is the supreme deity for me, and if it is like that, why such Puranas are there? Well, well, not only that, why are there Vedic instruction
for meat eaters, for instance. Proč se zapsali ve Védách pokyny pro ty, kdo jedí maso například? Very intricate, exact, how a goat should be offered to goddess Kali and everything. S detailními popisy, jak zabít kozu a obětovat bohyni Kali. Yeah. So I can only say from my understanding, everything is there in the Vedas. Tak moje pochopení je takové, že ve Védách je všechno. And that's why ultimately we have Vedanta Sutra, and ultimately we have the essence in the form of Srimad Bhagavatam. Proto nakonec je tady Vedanta Sutra a její podstata v podobě Srimad Bhagavatam. So that we have guidance what really counts. Abychom měli vedení v tom, co skutečně je zapotřebí. But I can only say if somebody is insisting that I want to worship Hanuman. If somebody is insisting like that, then it's much better than nothing. A když někdo trvá na tom, že chce uctívat někoho jiného, tak pořád je to lepší, než neuctívat vůbec. But Hanumanji is the perfect servant of Sri Ram. Někdo může uctívat Hanumána, ale on je dokonalý služebník Šrí Rámy. So in that sense there's nothing wrong. Takže na tom není nic špatného. But in the questions also indicated if they consider that demigod or that person, devotee personality to be supreme, then there's a problem, of course. Pak je teda v té otázce ještě, co když tu osobu, kterou uctívají, považují za nejvyšší, tak to už je problém. So we can only, I don't know, I feel again, I don't feel really qualified because I don't know these, context in the Puranas and everything. The question comes, so I have to accept it's written like this. So, but I don't know exactly what is the context, how is it written. But the essence is ultimately, if there's very serious worshippers of a certain demigod, ultimately, if the more serious they will realize there's somebody higher than that. Že znovu řeknu, že se necítím úplně kvalifikovaný, že nevím kontext, v jakém se to v těch Puránách objevuje, ale nakonec bych řekl, pokud někdo uctívá poloboha s dojmem, že to je, nebo s přesvědčením, že to je nejvyšší, tak čím bude upřímnější a pokračovat se svým uctíváním, tak nakonec pozná, že musí být ještě někdo vyšší. I don't remember the exact story, Maharaj, but who was that? Kora something, who grew, by the grace of Lord Shiva, he grew like 1,000 arms. Banasura. Yeah. Banasura. Yeah, Varnashrama. Jako Varnashramovi milostí Šivy narostlo 1000 paží. So maybe you can tell, I don't know the exact story, but in the end he realized that Lord Shiva is not the supreme. Yeah, because Lord Shiva was defeated in battle trying to defend him by Krishna. Yeah. So he was a very serious, so he met Lord Shiva personally, and the end result was that he realized that Lord Shiva is not the supreme. Že pak tam proběhla bitva mezi Šivou a Krišnou a Šiva prohrál a Banasura si uvědomil, že vlastně Krišna je vyšší než Šiva a i když zpočátku měl daršan se Šivou, tak nakonec dospěl k tomu, že Krišna je nejvyšší. So, well, what can I say? I mean, in my travels, especially in Asia, I never discourage anyone when we stayed overnight and we saw the altar and total, they had no focus, everything was there, One lady, she had a picture of Adolf Hitler next to Ganesh, said, why? I'm from Germany, but I'm interested by Adolf Hitler. Well, because of Adolf Hitler, the British were so much engaged in Europe that they finally had to give up India, so that's why I worship him like that. Sám můžu říct ze svých zážitků, když jsem cestoval po Indii a nikdy jsem neodrazoval nikoho, i když tam měli v některých domácnostech na oltáři vedle Hanumána Adolfa Hitlera, já jako z Německa pocházející jsem se ptal, proč Hitler, a oni mu řekli, protože díky tolik odvedl pozornosti Britů a tolik je oslabil, že jsme pak mohli se osamostatnit jako Indie. So whatever our mission is,
with a lot of love and care to just guide every entity, living entity, where you see a chance, to guide them to the fact that Krishna stu Bhagavan Swayam, that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Takže my jenom se snažíme vyvíjet veškeré úsilí, abychom každou bytost vedli k tomu, že Krishna stu Bhagavan Swayam, že on je nejvyšší osobnost božství. A jestli je to hrubý materialista nebo někdo, kdo uctívá polobohy. Yeah. So there's one question from days before. Most of the time in Kirtana, is that for Atmavidya, Prabhu? It's what's that? Well, I suggest just to make it easy that it comes back to me and then Bhakti Raghumaraj, then Manaya Prabhu, then Atmavidya Prabhu. Yeah, that you answer one by one. Yeah, but there's one more for me or not? There is one more. In my name. We can make it next round. Next round. We'll do it now. You never know. We might not get round to the next one. So yeah, the glories of Sri Krishna Janmashtami. In the Bhavishya Purana, Krishna tells Yudhishthira by once fasting. You don't hear me. In the Bhavishya Purana, Krishna tells Yudhishthira by once fasting during Janmashtami, a person becomes free from the sins of 7 births. His descendants are righteous. He attains health and good fortune. He attains health, not hell. Health. I heard it as hell. That's why I looked to see. It's health. Yeah. I looked to see what's going on. He becomes devoted to truth in religion. When he dies, he goes to Vaikuntha. And when we are fasting on Janmashtami for the 2nd time, 3rd time, etc., does it mean that we get rid of sins from 14 lives, 14 births, 21 births, etc.? And how comes that we go to Vaikuntha, whereas this is a Krishna's festival, not Narayan's festival? And what if someone's Swarupa belongs to Goloka Vrindavan? Say it in Czech. Takže tady je otázka k Sri Krishna Janmashtami, že Bhavishya Purana popisuje, jak Krishna říká Yudhishtirovi, když se jednou člověk postí během Janmashtami, tak se osprostí od hříchů za 7 životů. Jeho potomci budou spravedliví, bude zdravý, bude šťastný, bude zase oddaný z náboženství, dostane se na Vajkuntu. A co když držíme půst po druhé, po třetí a tak dál? Vymaže se nám hříchy z 14 životů, 21 a tak dále. A jak to, že se dostaneme na Vajkuntu, když je to Krishnův festival a ne Nárajanův? A co když něčí Swarupa patří na Goloku Vrindavan? There are many such statements from the Puranas which are given in Hari Bhakti Vilasa. Tak je mnoho takových výroků z Purán, které jsou shrnuté do Hari Bhakti Vilasy. Just like the question about we just had about the different Puranas. Jako když byla ta otázka ohledně božstev a různých Purán. So there are various shastras which address the mentalities of different people at different levels. Takže šástry jsou různé a oslovují mentalitu různých osob na různých úrovních. Pure devotees don't worship Krishna to get good physical health, generally speaking. Například čistí oddaní neuctívají Krishnu, aby měli zdravá těla, obecně řečeno. But there may be some for whom that is very important. Ale můžou být tací, pro koho je tohleto hodně důležité. Part of worshipping Krishna on Janmashtami is chanting his holy names. A součástí uctívání Krishny na Janmashtami je zpívání jeho svatých jmen. And by doing so, one gets free from once purely one gets free from sins in unlimited births. A kdo zpívá čistě, tak se zbaví hříchů z neomezeně mnoha životů. So this kind of statement is it addresses the mentality of people at a certain level.
Takže tyhle ty citáty oslovují lidi s určitou úrovní mentality. It may seem somewhat strange to us. A pro nás je to divné. And that's because we have the great good fortune of being introduced to the pure devotional cult given by Chaitanya Mahaprabhu. Protože máme to štěstí, že jsme se seznámili se školou čisté oddanosti Chaitanya Mahaprabhu. This anyabhilashita shunyam bhakti, cultivating devotional service without any personal desire, is practically revolutionary. Takovéhle rozvíjení oddané služby bez jakékoliv osobní touhy je něco revolučního. But we take it as ordinary because we don't know anything else. A pro nás je to normální věc, protože nic jiného neznáme. So if you think that by observing Janmashtami I go to Vaikuntha, but I want to be a gopi in Golok Vrindavan, so I won't observe Janmashtami, that is not recommended. Takže když tady je řečeno, že se dostane člověk na Vaikuntu při uctívání na Janmashtami a někdo řekne, ne, ale já chci být gopí na Goloce Vrindavanu, tak to se nedoporučuje. Vaikuntha includes Golok Vrindavan. Vaikunta zahrnuje i Goloku Vrindavan. It's technically there's an area called Vaikuntha above which is Golok Vrindavan, but everything from Vaikuntha up is also Vaikuntha in the sense that it's free from anxiety. It's the spiritual world. Je takový technický popis, že je Vaikunta a nad ní Goloka Vrindavan, ale jakmile je něco Vaikunta, tak to zahrnuje i všechno, co je ještě výš, a znamená to, kde není úzkost hmotného života. You could translate it as the spiritual world, duhovní mír, duchovní svět. Můžeme říct cokoliv, že Vaikunta znamená duchovní svět. And like that. Okay. Yes. Okay. Then there is a question for Bhakti Raghava Maharaj regarding today's morning class that actually you mentioned. That sounds like a class in itself. Yeah. And there's more on the other side? No, that's just that. Well, maybe I can summarize because the point is that you mentioned that for Vedic education one needs to fulfill certain qualifications, but then there is this confusion. So does that mean if I'm not qualified for the Vedic education, I cannot go back to Godhead? Although I'm, doing sadhana, chanting my rounds, and reading Prabhupada's books, and meeting devotees, but I don't have predispositions. I think there is also point those who cannot live on the farms. Yeah. That one detail of this question is that often, because you were recommending living in a country, living at the farm, but many devotees cannot really leave the city because of so many obligations, family and jobs, and simply not really question of them to decide, now let me go to the country and leave the city, so that's not really possible for them. So are they not qualified for going back to Godhead? Já to ještě česky teda řeknu, že trošku shrnutě, jestli tady je ten, kdo to psal, tak snad to bude v pořádku, že podstata otázky byla, Maharaj zmínil védské vzdělávání, vyžaduje nějaké kvalifikace. A teďka, a co když ty kvalifikace někdo nesplňuje, znamená to, že nemůže jít zpátky k Bohu, i když dělá sádhanu a čte Prabhupádovy knížky, chodí mezi oddané. A ještě detail, co když, že Maharaj doporučoval život na venkově, aby se naplnil ten védský způsob. A co když někdo nemůže opustit město z různých důvodů, protože tam má mnoho závazků rodinných, pracovních a tak dále. Okay. Regarding qualifications, actually the recommendations in terms of qualifications are mentioned in the Bhagavad Gita, so they're not simply academic qualifications, they're qualifications for all of us as devotees.
Takže ty kvalifikace, o kterých jsme mluvili, to nejsou nějaké akademické kvalifikace, to vychází z citátu z Bhagavad Gity, kterým bychom měli se snažit všichni naplnit. For example, the 3 qualifications of a student is from that verse that we quoted, Tad vidi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti te jnanam jnanena tattvadarshinaha. 3 qualities, pranipat, and prashna and seva. These 3 are basic spiritual qualities that all of us need to have. Třeba tam byly 3 kvalifikace studenta a ty vycházejí z toho verše Bhagavad Gity o duchovním učiteli, že je třeba se pokorně dotazovat, odevzdat se a sloužit, a to bychom měli splňovat všichni. Whether we go to Gurukul or not. Jestli, ať už chodíme do Gurukuly nebo ne. Whether we go to Varnashram college or not. Ať už navštěvujeme Varnashramskou univerzitu nebo ne. Yeah. So the same thing also for teacher. A qualified teacher is someone who will develop these brahmanical qualities. A pak zase tam byly další kvalifikace pro učitele, takže kdokoliv chce učit, tak by měl splňovat ty brahmanské předpoklady. So it means all of us, if we want to be ideal, either teachers or ideal students, we need to develop these qualities. Takže všichni, ať chceme být ideální učitelé nebo ideální studenti, tak bychom tyhle vlastnosti měli rozvíjet. Yeah. And regarding who can go back to the spiritual world, is it only people who are going to live in villages? A pak otázka, kdo může jít do duchovního světa, jenom ti, kdo budou žít na vesnici? Maybe we should make a statement like that might bring more people to villages. Tak možná bychom tohle mohli prohlašovat, aby jsme navedli víc lidí k stěhování na vesnici. It's a question of consciousness. Whether we are living in village or whether we are living in the city, we need to develop the proper mood and mentality. Ale je to otázka vědomí. Ať už žijeme na vesnici nebo ve městě, tak musíme rozvinout správnou náladu a správnou mentalitu. And those 5 basic principles are nicely explained in the Chaitanya Charitamrita. Sadhu Sangha, Nama Kirtan, Bhagavata Sravana, Mathura Vasa, Srimurtira. So Mathura Vasa means either living in Mathura in UP, living in a temple atmosphere similar to Mathura Vrindavan, or actually living in a village like Vrindavan. Že je ten slavný verš v Chaitanya Charitamritě o 5 nejsilnějších způsobech oddané služby a tam jeden z nich je Mathura Vas, což může být buď to pobyt přímo v Mathuře v Indii, nebo v chrámu, anebo na vesnici. So just one last point, Srila Bhaktivinoda Thakur does very clearly state that those who take up the process of Varna and Ashrama, their progress in spiritual life will be easier. A je slavný citát Bhaktivinoda Thakura, že kdo rozvíjí svoje postavení podle Varnashrama dharmy, tak pro něj bude pokrok v oddané službě snadnější. And in a similar way, we should also understand, as numerous times explained by Srila Prabhupada, those who are surrounding themselves with having devotee association and living in communities closer to nature, closer to the land, closer to Mother Cow, will also have it easier in terms of making spiritual advancement. Podobně i Srila Prabhupada říkal, že kdokoliv bude žít v komunitě oddaných, která je blíž zemi, neboli venkovská, která má blíž ke kravám, tak pro něj bude taky snadnější dělat duchovní pokrok. That does not mean that those living in the cities, that devotees living in the cities cannot go back home, back to Godhead, but actually it is more challenging because it is not a natural situation, not a natural atmosphere, and it is, as we all know, as we all experience, very demoniac and much more difficult to actually practice spiritual life. Takže to neznamená, že oddaní, kteří žijou ve městě, nemůžou jít zpátky k Bohu, jenom je to náročnější a všichni víme, že je to těžší. And the last point, the very last point,
most of us in the cities, most of our devotees living in the cities cannot actually take up the prescribed duties as recommended in the Shastra. Potom poslední bod, že většina oddaných, kteří žijou ve městě, neplní své povinnosti tak, jak je popsáno v šástrách. Yeah, there are specific prescribed duties that are clearly given both in the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, which more easily facilitate our spiritual advancement and also minimizes our being, we could say, very violent and destructive in terms of our interaction with nature. Že jsou pokyny jak v Bhagavatamu, v Bhagavad Gitě, jakým způsobem by člověk měl jednat v ohledem na své postavení a potom nám to pomůže nechovat se agresivně v přírodě a nevztahovat se špatným způsobem v přírodě. There is hope for everyone. Ale pro každého je naděje. Bridgebásí a město. There was a question slightly similar to this, who is more fortunate? Is it a Brijbasi who's living in Vrindavan and leaves his body in Vrindavan, or a Western devotee who may have never been to Vrindavan even? Že je otázka, kdo má větší štěstí, Brijbasi, který žije a opustí tělo ve Vrindavanu, nebo oddaný ze západu, který třeba nikdy ve Vrindavanu nebyl. Your turn. Ty jsi na řadě, Manidhar Prabhu. Well, I am not qualified to ask Vrijbasi questions. Já nejsem kvalifikovaný odpovídat na otázky o Brijbásích. Actually, this is inspiring. I can remember only one thing Srila Prabhupada said. Já si jen vzpomínám na jednu věc, kterou napsal Srila Prabhupada. The devotional services ahituki apratihata, it cannot be conditioned or it doesn't depend on material circumstances. Že oddaná služba je ahituki apratihata, nezávisí, nemůže být podmíněná žádnou hmotnou situací. I consider devotees defining their spiritual life according to a physical location or physical state of their body to be in bodily consciousness. Že záleží, jaký je stav, můžou být oddaní jakémkoliv situaci, ale nemusí mít tělesné vědomí. Srila Prabhupada came from India to the west. Srila Prabhupada přijel z Indie na západ. And he quoted Chaitanya Charitamrita, where Lord Chaitanya is defined as wherever you are, there is spiritual world. A v Chaitanya Charitamritě někdo říká Chaitanovi Mahaprabhuovi, kdekoliv ty jsi, tak tam je duchovní svět. Wherever there is Srila Prabhupada worshipped and with full heart admired along his instruction, this is a spiritual world. Takže kdekoliv uctíváme Šrilu Prabhupádu a jednáme podle jeho pokynu, tak tam je duchovní svět. So I consider this idea to depend on a physical location and being moving, like, I don't want to go more in detail. It's wonderful to go to India. Tak jako nechci úplně jít do detailu, ale je pěkné jezdit do Indie, ale zároveň jako snaha někam se stěhovat. Most inspirational. Je tam spousta inspirace. But Prabhupada traveled all over the world. Wherever he was, whoever started to worship him, that's where the spiritual world is. Ale Prabhupada jezdil po celém světě a kdekoliv byl a kdekoliv ho lidé začali uctívat, tak tam byl duchovní svět. So why should we condition our life like this? Proč bychom takhle měli podmiňovat svůj život? Let's preach Srila Prabhupada words everywhere. Že ten duch Šrily Prabhupády byl všude. And even in hell it becomes Vaikuntha. A potom se jí peklo může stát spiritual world. Duchovním světem. This what we got from Srila Prabhupada. Tak to je, co jsme dostali od Šrily Prabhupády. As much I can say. To je, co já k tomu můžu říct. I'll just add one line to that. I'll add one line to that. Že byste něco, rád by Maharaj něco dodal. Yeah, these, just like you're always promoting Vrindavan villages, Bhakti Raghav Maharaj, make Vrindavan everywhere. Jako
Bhakti Raghava Maharaj propaguje vrindavanské vesnice, vytvářet Vrindavan. But at the same time, the Mayapur and Vrindavan, as manifested in the material world, they have their specialness also, which is why Srila Prabhupada made international centers there. Ale to, že se Vrindavan, Mayapur projevili v hmotném světě, je taky důležité a proto tam Srila Prabhupada zřídil střediska. So if you can't do anything else, you can go and die in Vrindavan if you're so fortunate. Takže i když člověk by nemohl dělat nic jiného, tak může aspoň přijet, umřít do Vrindavanu, pokud bude mít to štěstí. What is that they say there's a saying in Surat in Gujarat. Surat Kaman and Kashi Dham Maran. There's a special food in Surat in Gujarat which is very tasty. So it's the idea you enjoy your life in Surat and then you go and die in Varanasi. They made an express train from Surat, first starting from Surat, finishing in Varanasi. V Suratu se říká takové jako pořekadlo, že tam mají dobré jídlo, tak říkají, užívej si nejdřív života v Suratu a umří teď do Varanasi. But you won't be deprived if you give yourself fully to Krishna. Wherever we are, in heaven or hell, we won't be deprived of the results of pure devotional service if we're practicing it. Když se odevzdáme Krishnovi kdekoliv, ať je to v pekle nebo v nebi, tak nepřijdeme o výsledky praktikování oddané služby. May I at once, just what comes to my mind, that devotees were worshipping at Radha Damodar, like coming... Oh, right. That's a good... Right. This was early 1970s. Začátkem 70. let se odehrávala taková historka. And two of Srila Prabhupada's disciples visited Radharaman temple. Jak dva Prabhupádovi žáci šli do chrámu Radharamana. And a pujari there said, oh, you have so much devotion. In your next life, you might be able to be born in Vrindavan and worship Radharaman. A pujari jim řekl, vy máte tolik oddanosti, tak v příštím životě se můžete narodit tady ve Vrindavanu a uctívat Radharamana. And then they went back to Raman Reti, where the Krishna Balaram temple was under construction. Srila Prabhupada was there at the time. A oni se vrátili na Raman Reti, kde se stavil chrám Krishny Balarámy, Srila Prabhupada tam tehdy byl. And told this to Srila Prabhupada. Řekli to Srilovi Prabhupadovi. Srila Prabhupada told them to go and tell that pujari that you are worshipping the deity very nicely. Maybe as a result of this, in the next life you can be born in the West and preach Krishna consciousness all over the world. Srila Prabhupada poslal zpátky, řekněte pujarimu, pěkně tady uctíváte božstva, tak jestli budete takhle pokračovat, tak můžete v příštím životě mít to štěstí, že se narodíte na západě a budete kázat vědomí Krishny po celém světě. Yes. Okay, so there's question. I read first Czech. Jak to, že nemůžeme říci, já jsem muslim, hinduista, křesťan, ale můžeme říct, že jsme oddaní Krishny? How comes that it's not good, it's not proper to say, I am a Christian, I am a Muslim, I am a Hindu. That is not proper, but is it proper to say that I'm a devotee of Krishna? Well, I think it's a lady who asked this question, no? Small handwriting. Nějaká žena. Well, it's definitely not okay to say I'm a Vaishnava. Tak není rozhodně v pořádku. Or I'm a devotee, because we always consider ourselves aspiring devotees. Není v pořádku říkat, já jsem Vaishnava, já jsem oddaný Krishny, protože my se považujeme za aspirující oddané. But I think that is understood by the person who asked the question. That's already understood. Ale to snad jako ten, kdo se takhle ptal, tak tomu rozumí. She or he wants probably know for practical reasons. Možná on nebo ona, že chce vědět z praktických důvodů. If people ask, so what are you? Are you Hindu? Are you this? Are you that? If it's okay to say we are devotees? Když se někdo ptá, tak jste hinduisti, nebo co jste, nebo tak je v pořádku říct, že jsme oddaní? Yeah, definitely. Tak we can say we are aspiring Vaishnava devotees,
and we get a chance to explain what it is. My můžeme říct, že jsme aspirující, nebo že se ucházíme o to, abychom byli Vajšnavové a můžeme vysvětlit, co to znamená. And then we also get a chance to explain that it's not only a religion and not only philosophy, but a combination of both. A taky můžeme vysvětlit, že to není náboženství ani jenom filozofie, ale je to spojení obojího. And that our real religion is Swadharma, right? A náš skutečné postavení je Svadharma. So I hope that was behind this question the practical aspect of that. Tak doufám, že ta otázka byla míněna takhle s tím praktickými ohledy. Because people every day I meet somebody, they want to know why you're doing this and that. To skoro každý den někoho potkáme, kdo chce vědět, kdo jste, proč to takhle děláte. And they just want to put it somewhere in some category. So are you Buddhist? Are you Hindu? Are you this? Are you that? A chtějí nás zařadit do nějaké kategorie, tak jste hinduisti nebo buddhisti nebo. So I think each and every devotee is facing the same thing, that we cannot satisfy their categorizing. Tak myslím, každý oddaný může říct stejnou věc, že nemůžeme je uspokojit v jejich snaze nás kategorizovat. And sometimes if we are lazy, we feel that's inconvenient. Někdy si můžeme And sometimes if we feel a little bit lazy, we may feel that it's inconvenient for us that we can't just say, oh, we are Hindus. Že někdy nám je to nepohodlné, když jsme trochu líní, že nemůžeme jenom říct, že jsme hinduisti. But that's the beauty of Krishna consciousness, or one of the beauties, that we always get these kicks, that we always pushed. That we may like it or not, but if we are serious, once in a while at least we feel there is some push, causing some inconvenience in our activities. Ale to je jedna z pěkných věcí na vědomí Krišny, že dostáváme takové štulce čas od času, které nás pobízejí dělat něco, co nám není úplně pohodlné. So I can only say personally, I see it as an opportunity when I'm asked, so what religion do you follow? That I can say, okay, sit down. You got 5 minutes, 10 minutes, and then they already roll their eyes, or they are willing to listen. Okay. Že aspoň já takhle reaguju vždycky, když se mě někdo ptá, co jsme zač, tak řeknu, dobře, posaďte se, máte 5-10 minut a jim už se to začíná šrotovat v hlavě a pak já jim můžu vysvětlit teda věci do detailu. So I hope that answers the question. Tak doufám, že tohle odpovídá na tu otázku. Okay. Then there's this question. Most of the time in kirtans, devotees sing the Mahamantra as Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And this appears different from the Mahamantra given by Srila Prabhupada. Are we calling Durga and Lakshmi if we sing like this? And what should I do if almost all kirtans in a temple I live close to are like this? Takže že často slyšíme, jak v kirtanech oddaní zpívají Mahamantru Hare, Krishna a Rama. A to nezní úplně jako Mahamantra, čili Prabhupády. Voláme takhle na Durgu a Lakšmí. A co mám dělat, když skoro všechny kirtany v chrámu, u kterého žiju, vypadají takhle? Yeah. Krishna and Rama are names of the Supreme Personality of Godhead. Krishna a Rama jsou jména nejvyšší osobnosti božství. Krishna is a female name, Krishna, long A at the end. A Krishna s dlouhým A na konci je ženské jméno. Commonly associated with Draupadi and Yamuna. Které se běžně pojí s Draupadí nebo s Yamunou. Rama is the name of the pleasure consort, pleasure potency of Narayana. A Rama female. Je společnice pána Narayana, která mu skýtá potěšení. So technically it's incorrect to sing Hare Rama,
Rama, Rama, it becomes strange. Takže technicky to není dobře, když se zpívá Hare Rama, že to pak je něco zvláštního. If we actually think what we're singing, we should take note of this. Takže když myslíme na to, co zpíváme, tak bychom si na tohle měli dávat Of pozor. course, Krishna accepts the devotion with which we sing. Samozřejmě Krishna přijímá tu oddanost, se kterou zpíváme. But if you call someone's name every day in your life and you never bother to get it right, that doesn't show much devotion. Ale pokud zpíváte něčí jméno celý život, ale přitom se ani nesnažíte to zpívat správně, tak to není známkou velké oddanosti. What do you think? Banya Balak. Co si myslíš, Panya Páloka? Right, that's your name, Banya Balak, right? Takhle se jmenuje, že? Banya Balak. Is that what's your name? Well, maybe Punno Palok. Punna Palak. I see. Banya Balak. No, not really. Hmm? Punno Palak. Okay, Banya Balak. Takže já vysvětluji, jak to vyslovovat, a on to říká. It doesn't show much regard, actually, if you don't bother to correct yourself. Takže když se člověk ani nesnaží se opravit svou výslovnost, tak to And není známkou nějaké úcty. It could be creating some rasa bas by calling out to Hare Rama means calling to the Radha with Krishna, and if we have Radha with Lakshmi, is that a rasa bhas or what's going on? Taky by to mohlo vytvářet rasa bhásu, když místo Hare Rama, což se vztahuje na Rádhu a Krishnu, tak budeme zpívat Hare Rama, takže to bude Rádha a Lakshmi, tak tam by mohla vzniknout nějaká rasa bhása. What do you do if you are near a temple where almost every kirtan is like this? A co mám dělat, když skoro každý kirtan takhle vypadá? Oh, some of the tunes, they're made like that, right? Some of the tunes are like that, so you practically have to sing like that. Některé melodie jsou takové, že se to musí prakticky zpívat tímhle způsobem. What's that one popularized by Madhava, the Kirtaniya? There's one tune he sings all the time. And in that it's always like that. Anyway, I can't remember just melodie now. Radhavy, Madhavy, takhle. But there are so many. So what do you do if you can try telling the devotees and they'll probably not be very happy. No, když to budeme oddaným říkat, tak z toho asi nebudou mít moc radost. You could stop going to the temple. You could stop going to the temple and have kirtan at home by yourself. Že bys přestal chodit do chrámu a dělal kirtany sám doma. Move to another temple. Nebo se přestěhovat do jiného chrámu. Or just do blízkosti. make the best use of a bad bargain and continue going to the kirtans in the same temple. There's 3 alternatives I can think of. Nebo there's one more. Nejlíp využít toho špatného nákupu a zůstat v tom chrámu, kde jsi, tak to jsou 3 alternativní, co mě napadá ještě jedna. One more, you can start your own temple. A nebo založit vlastní chrám. Taky. No one allowed unless they sing properly. Kde se bude zpívat správně. There are some Vaishnavas in Bengal who are very particular about this actually. V Bengalsku jsou určití Vaishnavové, kteří si na to dávají hodně záležet. Pro které to je hodně důležité. Okay. Krishna Maharaj, I have a question about human relationships. I tend to be very kind-hearted, compassionate, full of empathy towards others. But it hurts me deeply because the only thing I receive in return is exploit, betrayal, cheating, and lots of pain. Mostly when this behavior comes from devotees. Can you please suggest me how can I protect myself from not getting hurt? I have a lot of trust issues and I'm so traumatized that I find it sometimes hard to believe
that all this is Krishna's mercy. Že otázka je ohledně lidských vztahů, snažím se být laskavý nebo laskavá, soucitný, empatický, ale pak mě to bolí, když se mě vrací jenom zrada a vykořisťování, podvádění, spousta bolesti a nejvíc, když to přichází od oddaných, tak můžete mi doporučit, jak se ochránit před tou bolestí. Mám spoustu problémů s důvěrou a traumata, protože těžko se mi věří, že to všechno je Krishnova milost. That's for you. No, that's for Bhakti Raga Maharaj. You're the next in line. Hare Krishna. Actually, most of us, before coming to Krishna consciousness, we have experienced all kinds of unhealthy relations. Tak většina z nás předtím, než jsme přišli k vědomí Krishny, už máme svoje zážitky s nezdravými vztahy. Many of us might have been traumatized. A mnozí z nás toho mohou mít traumata. We live in a culture, especially Western culture, which is full of non-Vaishnava type of dealings. A zvlášť tady na západě žijeme v kultuře, kde jsou nevajšnavské způsoby chování. So naturally, after experiencing such types of relationships, when we become devotees, when we join the Krishna consciousness movement, we may also experience with some devotees something similar. A potom se připojíme k hnutí vědomí Krishny a teď s některými oddanými můžeme zažívat něco podobného. There's a big difference, however, in that before we came to Krishna consciousness, we did not have the tools to deal with such situations. Ale je tady jeden velký rozdíl, že než jsme přišli k vědomí Krishny, tak jsme neměli nějaké nástroje, jak se s takovými situacemi vypořádat. Tools, I don't mean weapons. We didn't have the know-how, we didn't have the knowledge that is given to us, for example, in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, how to develop certain qualities that will allow us to deal with difficult persons or difficult situations. Tak nástroje neznamená zbraně, ale poznání, jak je v Bhagavad Gitě a Bhagavatamu, jak rozvíjet určité vlastnosti a jak se vypořádávat s různými situacemi a jinými osobami. The more we cultivate the basic knowledge of Krishna consciousness, we will know how to not allow ourselves to become disturbed by anyone, including devotees who may not be so nice to us. Tak čím víc rozvíjíme vědomí Krishny, tak tím víc se budeme učit, jak se s tím nenechat rozrušit, když se k nám někdo nechová dobře, i když to třeba budou oddaní. The entire Bhagavad Gita is teaching us how to be fixed in consciousness and how to deal appropriately with all kinds of situations. Celá Bhagavad Gita nás učí, jak se upevnit ve svém vědomí a jak správně jednat v různých situacích. I mean, one of the very first instructions that Krishna gives to Arjuna, even facing death, for example, how, because most people are totally ill prepared to meet death, but a devotee, he learns how to become sober-minded even facing such difficult moments. Jeden z prvních pokynů Bhagavad Gita se týká toho, jak se vypořádat se smrtí, na což většina lidí vůbec není připravená, ale už oddaný může vědět, jak se nenechat rozrušit smrtí už od začátku. So we need to know that there are different levels, different types of devotees, kanista, madhyam, uttamadikari, and we will find naturally many devotees who are in the lower levels, and we have to learn how to deal with that. Takže musíme taky se naučit rozlišovat úrovně oddaných. Máme kaništa, madhyama, uttama a můžeme se setkávat s oddanými, kteří jsou na nižší úrovni než jsme my a musíme vědět, jak s tím vycházet.
Srila Rupa Goswami explained in the Nectar of Devotion, Nectar of Instruction actually, how even amongst devotees we should learn to choose our association. Šla Rupa Goswami v Nektaru pokynu učí, jak bychom se i mezi oddanými měli naučit vybírat si svou společnost. It's unfortunate, yes, that sometimes devotees will display all kinds of nasty behaviors and express things which may disturb us, but we should not allow ourselves to be overly disturbed by that. Tak je to neštěstí, že někdy se oddaní nechovají pěkně a dělají věci, které nás rozrušují, ale měli bychom se naučit, jak se nenechat rozrušit. Yeah, our very philosophy is teaching us that actually everything that happens to us, there's a reason and a purpose behind it. A naše filozofie učí, že všechno, co se nám děje, má svůj důvod. One time Prabhupada was in Montreal attending some lecture, and there was one Indian gentleman who had been coming to the temple and seemingly was well-wisher to the devotees and to Srila Prabhupada. Jednou Srila Prabhupada v Montrealu dával přednášku a přišel tam Ind, který už delší dobu chodil do chrámu, vypadalo to, že je příznivý a podporuje Srilu Prabhupádu. And at the end of the lecture, it was that same person who raised his hand and started to criticize very badly, openly, Srila Prabhupada. A najednou na konci té přednášky ten stejný člověk stal a otevřeně začal Srilu Prabhupádu kritizovat. The devotees were very disturbed. Prabhupada said nothing. He just took it. Oddaní byli velice rozrušení, ale Prabhupada vůbec nic neřekl. And then later on the devotees asked him, Prabhupada, why didn't you blast that person? He insulted you. A oddaní se ptali Srilu Prabhupádu, proč jste ho nějak neusměrnil, toho člověka, když vás tak urážel. And then Prabhupada simply replied, it must have been something in my previous life that I did something to him, and he's just getting back. A Srila Prabhupada řekl, asi určitě jsem mu něco udělal v minulém životě a teď se mi to vrátilo. So we are living in the association of devotees, but we should know that the devotees are at different levels, and some are having to struggle and may not be able to deal with us always, but we should learn to tolerate these situations and not overly be disturbed by that. Takže žijeme ve společnosti oddaných a měli bychom vědět, že někteří mají svoje problémy a nechovají se k nám dobře, ale my bychom se měli naučit to tolerovat a nebýt tím rozrušení. Or we take the example of, who was it, Plato or Aristotle, who was one day with his friend. His friend was telling him, you're such a great personality, everyone is glorifying you, you're so learned, but you have a nagging wife who's always criticizing you. Někdo říkal Aristoteles nebo Platon, taková jste, někdo, že mu říkal, vy jste taková vznešená osobnost, všichni vás chválí a opěvují, ale vaše žena vás pořád kritizuje. He was the greatest philosopher of his time, had so many thousands of students. And then immediately when he heard this, Aristotle replied, no, don't speak about my wife in that way. She is my guru. She is helping me to be tolerant. A on už měl tisíce žáků, ale tomu člověku řekl, nekritizujte jí moju ženu, ona je můj guru a učí mě toleranci. So it's a question of knowing how to react to situations. Takže je to otázka, abychom se naučili, jak reagovat na různé situace. I just want to humbly add something. I mean, I fully agree. Tak já plně souhlasím, jenom chci něco dodat. The way I understood this question, maybe I'm over dramatic, but it sounded to me like a cry for help. Že ta otázka mi trochu zněla jako úplně nářek a volání o pomoc. Something very disturbing happening right now. Jako kdyby se něco hodně rozrušujícího dělo teď právě. Because traumatized, the word was tam used. bylo to slovo o traumatech se tam mluvilo. So I just want to add that the person should, speak to the temple president, if possible, speak to the one who is producing the, how to say, the trouble. But
I think this is a case that needs attention. A tak jenom jsem chtěl dodat, že pokud je to aktuální, tak je to případ, který by se měl řešit. Například obrátit se na chrámového prezidenta, aby nějak zasáhl a promluvil si s tím, kdo působí takové problémy. Sounded to me like this. Takhle to na mě působilo. Maybe approach yourself. Maybe whoever asked that question could approach yourself. A nebo že kdo se ptal, že může jít tady za Atma Vidya Prabhu? No, again. Oh yeah, of course, yeah. můžete vyhledat Atma Vidya Prabhu a svěřit se mu. Can I? Vanidar Prabhu? I travel a little bit around, and this question I get all the time. Já jak hodně cestuju, tak takováhle otázka mi zní každou chvíli. It is unfortunate. A je to nešťastné. And I noticed that this is asked by somebody who is for a while around, obviously. A je zjevné, že se ptá někdo, kdo už je mezi oddanými delší dobu. But what is for me alarming that these questions are asked already by a very new devotees or new people who just approach Krishna consciousness. Že alarmující je pro mě, když se takhle ptají lidi, kteří jsou noví, nově přicházejí k vědomí Krishny. That reflects a little bit the image we are projecting to the outside world. Tak to nějak reflektuje ten obraz, který si o nás dělá vnější svět. I was forced even to a very new bhakta type of person answer this kind of question. Když jsem byl tuhle otázku musel odpovídat úplně novému člověku. But he came out laughing. Ale nakonec se smál. I told him, you are approaching a hospital, said Srila Prabhupada. Já jsem mu říkal, no Srila Prabhupada říkal, ty tady si přicházíš do nemocnice. Who do you expect to find in a hospital? Tak co myslíš, koho v té nemocnici najdeš? Sick people. Nemocné lidi. Welcome to the Hare Krishna movement. Vítej do hnutí Hare Krishna. I didn't say that. Prabhupada said that. A to jsem neřekl já, to říkal Prabhupada. Come, we will operate. Přijďte, budeme operovat. The question is, you have to understand that just as people are reaching out and coming to the hospital, Krishna says in the Bhagavad Gita, they are all saintly. Ale věc je, že Krishna říká v Bhagavad Gita, kdokoliv přichází k vědomí Krishny, tak to jsou všechno svatí lidé. Because most people are sick without going to the hospital. Většina lidí je nemocných, ale nejde do nemocnice. They think they are healthy. Protože si myslí, že jsou zdraví. They are mad. Oni jsou šílení. But this person understands, I'm sick, he goes to the hospital. A tenhle člověk aspoň chápe, já jsem nemocný a jde do nemocnice. And then it's just a question, as Maharaj mentioned, the degree of sickness which defines the level of the devotee. A pak, jak říkal Maharaj, záleží, do jaké úrovně je kdo nemocný a to určuje, na jaké úrovni ten oddaný je. So it was so wonderful what Maharaj said, because we have to learn to discriminate. Že to byla úžasná odpověď od Maharaj, že musíme se naučit rozlišovat. And not have false expectations. A nemít planá očekávání. We should join the hospital and get together more healthy. Že měli bychom jít do té nemocnice a společně se snažit být zdravější. Some co-patient may bite us sometimes or whatever. Občas nás někdo kousne. It's kind of funny people sometimes you meet. Že někdy potkáme takové lidi. So what? We are in a hospital. No ale prostě jsme v nemocnici. No. But Prabhupada said, don't turn it into a lunatic asylum. A Prabhupada říkal, ale nedělejte z toho blázinec, útulek. That means where the chief madman becomes the chief. Kde by se největší blázen stal jako ředitelem. At least we hope that the doctors remain somewhat sane. Že aspoň doufáme, že někdo tady bude zdravý. And as ti doktoři. Yeah. And as the patient becomes more healthy, he can become a doctor. A čím víc bude zdravější ten pacient, tak se i sám může stát doktorem. So it's a doctor making movement. Takže tohle je hnutí vytvářející doktory. But we have to
get healthy. Ale musíme se uzdravovat. Was Prabhupada's, Srila Prabhupada's conception of ISKCON, was ISKCON meant as a reformist or revolutionary movement in application of teaching? I have some idea from Prabhupada's books, but I often see something different in practice. Že bylo ISKCON zamýšlen Šrilou Prabhupádou jako reformní a revoluční hnutí, když bude uplatňovat jeho učení. Já mám nějakou představu z Prabhupádových knížek, ale často vidím v praxi něco jiného. Děkuji. Same answer. Hello. I'm continuing. Tak to je zase stejná odpověď. Ano, pokračujeme. I didn't even know I'm ahead of time. Ani jsem nevěděl, že jsem takhle předběhl dobu. So, what do you expect? Tak co byste čekali? You think somebody paints a tilak, cuts the hair and dressed like this and he's a devotee? Myslíte, někdo si namaluje tilak, oholí hlavu, obleče do dhoty a je z něj odaný? That would be simple. To by bylo moc It would jednoduché. be great. To by bylo úžasné. You just need a shaving machine, tilak, and the bed sheet, and you are going back home, back to Godhead. Potřebujeme jenom holicí strojek, tilak a prostěradlo a můžeme jít zpátky k Bohu. It's a little bit more complicated as that. Ale je to trošku složitější. When I joined this movement, everybody was brahmachari. Když jsem přišel k hnutí, tak všichni byli brahmačári. 1972, Germany, everybody was brahmachari. V roce 1972 v Německu byli všichni brahmačári. And the idea was brahmachari, sannyas, golokadham. Let's go. A plán byl brahmačári, sannyas a potom golokadham. It seemed like in presence of Prabhupada, it's simple. A v Prabhupádově přítomnosti to vypadalo jednoduše. I came to Mayapur 1978, I saw Maharaj there. A pak v roce 78 jsem přijel do Mayaparu, tam jsem viděl Maharáže. We never talked to each other much, but I saw him all the time. My jsme spolu nikdy moc nemluvili, ale viděl jsem ho pořád. I was thinking, well, for sure he will go back home, back to Godhead, I just join him. Takže já jsem si říkal, určitě půjde zpátky k Bohu, tak já se k němu přidám. It was the mood. Taková byla nálada. Then the first devotees in white appeared. A potom najednou se první oddaný převlékl do bílého. We used to joke. To byl vtip. White sheet says like you put dead bodies in it. He died. He got married, he died. Jako že jsme říkali, ten se převlík do bílého, tak on umřel. Pretty fanatically, you know. Bylo dost fanatické. It was really brahmachari jokes. To byly ale skutečně brahmačárinské vtipy. Until most of us start to wear white dhotis. Až najednou většina z nás nosila bílé dhoty. Though there was no more jokes. Tak to už se takhle No, then there were jokes about the brahmacharis. Yeah? Then the grihastas were joking about the brahmacharis. That's Just actually see, Yeah, see how long it'll actually, last. already in Prabhupada's presence, a big crisis arrived. Že už vlastně za Prabhupádovy přítomnosti vypukla velká krize. There was two camps in ISKCON. Že byly dva tábory v ISKCONu. Brahmachari, sannyas, you know, we go back home, back to Godhead. Brahmachari, sannyas, my jdeme zpátky k Bohu. And grihastas, and the grihastas were going, I was brahmachari, A grihastové říkali, no já jsem byl taky brahmachari. might I came to change? Přišel můj čas, no, já jsem byl brahmachari, ale And your time is coming too. Pak jsem se převlík, no a na tebe taky dojde. And they try to drag Prabhupada into this, you know, so he should make the decision who goes back home, back to Godhead. No. A snažili se do toho zatáhnout Prabhupádu, aby rozhodl, kdo vlastně teda půjde zpátky k Bohu. The grihastas came and said, you know, this fanatical brahmacharis, you know, they will make offenses, you know, and they will not go back home, back to Godhead. Že přišli grihastové a ty fanatický brahmačári dělají přestupky a ti nepůjdou zpátky k Bohu. Prabhupada said, but they do lots of devotional service. Ale Prabhupada říkal, ale oni dělají oddanou službu. When the brahmacharis came, this, you know, this hedonistic grihastas, they're just enjoying, they will not go back home, back to Godhead. A přišli brahmačári, ty hedonisti grihastové si jenom užívají, ty nepůjdou zpátky k Bohu.
And Prabhupada said, but they do lots of devotional service. A Prabhupada říkal, ale dělají spoustu oddané služby. Until everybody understood, Prabhupada is concerned with devotional service. A pak všichni pochopili, aha, takže Prabhupádu zajímá ta oddaná služba. In a very gentle way, he just ended the so-called conflict. Takže jemným způsobem ukončil ten takzvaný konflikt. So, this is, this is what you come to do, This is a healing station here. This is hospital. Takže to je, kam přicházíte. Tady je zdravotnické zařízení nemocnice. Sometimes even a very healthy looking patient, he gets some epileptic back, reflex. Někdy nějaký pacient vypadá už zdravě, ale najednou se mu vrátí nějaký epileptický záchvat. And he goes like, today, Prabhu, I don't feel very good. So what do you do with that? A co s tím budete dělat? I'm shocked. Já jsem šokovaný. He's epileptic. Teď on je epileptik. Well, you have your attacks too, so what's the problem? Tak ty máš taky svoje záchvaty, tak co je za problém? You just go, yeah, Prabhu, how can I help you? Tak Prabhu, jak ti můžu pomoct? But one thing Prabhupada expected, honesty, openness. Ale jednu věc Prabhupada očekávala, to byla otevřenost a upřímnost. That should be there between devotees. Takhle by to mělo být. Can approach a devotee. Prabhu, I am so envious on you. I hate you. What shall I do for you? Jako, že přijdeme za někým a Prabhu, já tě tak nenávidím, co s tím mám dělat? And you do service for him. Tak pro něj uděláte nějakou službu. Immediately the whole problem is neutralized. A celý problém se tím vyřeší okamžitě. And Prabhupada gave solutions to this. Prabhupada dal pro tohle řešení. That's wonderful when you have a devotees together. A je to úžasné, když jsme takhle oddaní pohromadě. I know from Sankirtan, I had people in a van you wouldn't allow to come here. Já jsem měl na Sankirtanu ve venu oddané, kterým byste sem nepustili. Can tell you stories. I got bhaktas in a van. The temple president said, "Get him out of Sankirtan and don't bring him back." Třeba jsem měl oddané, chrámový prezident mě řekl, odvez ho na Sankirtan a už se s ním nevracej. We had various categories. Bhakta Frankenstein. Jsme měli různé kategorie, Bhakta Frankenstein. I had a already initiated kleptomanic godbrother in a Sankirtan van. Nebo jsem měl duchovního bratra kleptomana v Sankirtanovém autě. He was stealing anything in a way. Který tam kradl, co mohl. He distributed the whole day in a shopping house. A my jsme celý den rozdávali v nákupním středisku. He came back with bags full. The books were gone, but the bags were full. A on se vrátil s taškama plnýma, knížky byly pryč, ale tašky plné. I told him, can you at least steal something reasonable? This is useless. A tak jsem říkal, nemohl bys aspoň krást něco rozumného, co to je za biznis to. What do you do with a lady nylon socks? Co budeme dělat s dívčíma nylonovýma punčochama? He said, well, that's my size, I can wear it. On říkal, no to je moje velikost, já to budu nosit. And he did. A taky to dělal. I just give you some idea where I come from. Takže já vám jenom dávám trošku představu, odkud já přicházím. You should see Prabhupada dealing with him. Ale měli byste vidět, jak s ním jednal Prabhupada. And Prabhupada gave a lecture. Prabhupada dal přednášku. After lecture, this devotee asked a question. A po té přednášce se tenhle oddaný zeptal. And everybody was going, no. Všichni říkali, Prabhupada, can we offer honey of forest bees to Krishna? On se zeptal, Prabhupada, můžeme nabízet Krishnovi med od lesních včel? Everybody was going, Tak všichni se chytali za hlavu. Prabhupada looked very seriously at him and he said, yes, why not? Prabhupada mu řekl velice vážně, ano, proč ne? He was so inspired. On byl tak inspirovaný. It was not about the honey. Že nešlo o med. He felt recognized. Ale cítil nějaké uznání. On Monday he distributed double as many books. A v pondělí rozdal 2x tolik knížek. I mean, this is extreme examples.
Tak to je takový extrémní příklad. But it shows the principle of the whole thing. Ale ukazuje to základní princip. Bhakta Frankenstein was so scary, people ran away when they saw him on the street. Bhakta Frankenstein byl tak strašidelný, že od něj lidi utíkali, když vylez na ulici. It's a long guy with the black eyes like this under the eyes, and he was going, Takový obraz s černýma očima, který takhle tlačil lidem knížky. People were going, I told him, you cannot kill people with this box, just give it like this. Tak jsem mu říkal, nemůžeš lidi s těma knížkama zabíjet, jenom jim to nabídni pěkně. He became one of the foremost Sankirtan devotees in Germany. A stal se jedním z předních sankirtanových oddaných v Německu. This is what happens when you get in touch with Srila Prabhupada. A to je, co se děje, když přijdete do styku se Šrilou This is what Prabhupádou. happens when you really do devotional service and get blessed. A když opravdu děláte oddanou službu a dostanete požehnání. We had one devotee, he couldn't even chant the holy name. Měli jsme oddaného, který ani nemohl zpívat, vyslovit svaté jméno. He was chanting Hare, Hare, Hare. And that was at the time where people came to the Sunday feast and they read in the newspaper that the sect will demolish your brain. A to bylo v době, kdy lidi přišli na nedělní hostinu a četli v novinách, tahle sekta vám zničí mozek. And then they saw a guy standing in a corner going, Hare. A ve dveřích tam viděli oddaného, který jim říká Hare. So temple president tell him, take him out, don't bring him back. Tak chrámový prezident říkal, odveď ho domů a už ho sem nevoď. After 1 week he was chanting the holy name wonderfully. A potom za týden už krásně vyslovoval svaté jméno. Later he became a pujari in Simhachalam. Později se stal pujárím na Simhachalam. This movement is producing wonders. It's amazing things. Že v tomhle hnutí se dějí zázraky, divy. Sometimes in a process of purification, somebody comes out in a not a very nice way. Někdy v rámci osobního očištění přijde někdo a nechová se moc pěkně. And he refuses to take the medicine. A odmítá brát léky. Sorry, as Maharaj said, we have to learn to discriminate what kind of association we want to have. Tak jak říkal Maharaj, musíme rozlišovat, jakou společnost budeme vyhledávat. Can do nothing about it. A co s tím můžeme dělat? But we have to stick to the process and get healthy. Take the medicine. A musíme brát ty léky a uzdravovat se. Maybe I read first in Czech to get the idea. Je řečeno, že Krishnu bychom neměli o nic žádat. Vidíme ale, že některý oddaný se modlí k pánu Nityanandovi, aby se jim zlepšila sádhana, ženy se modlí ke Šrimati Radharani, aby našli dobrého manžela, modlíme se k pánu Nrsingadevovi pro ochranu. Dokonce, když zpíváme svaté jméno, prosíme tím Krishnu o oddanou službu. Můžeme se tedy s našimi touhami obracet na Krishnu? Nebo radši na polobohy a Krishnovi společníky? Nebo je lepší, když nebudeme žádat o nic? It is said that we should not be asking Krishna for anything. But we can see that some devotees are praying to Lord Nityananda to help them with improving their sadhana. Some ladies are praying to Srimati Radharani to help them find a good husband. We pray to Lord Nrsingadev for protection. Even if when we're chanting the holy name, we're asking Krishna for devotional service. So can we approach Krishna with our desires, or should we rather approach demigods or Krishna's associates, or should we better not ask for anything? Well, if in doubt, we should consult Shastra. In Bhagavatam, if in doubt, we should consult Shastra, of Když course. máme nějaké pochyby, měli bychom se poradit se šástrou. And well, the very basic thing is, Bhagavatam says, akama sarva kama va, moksha kama udaradi, tivrena bhakti yogana, yajeta purusham param. Whether one is
free of any desires, full of desires, already liberated, he should enthusiastically engage in devotional service. Bhagavatam říká, ať už člověk nemá žádné touhy, nebo má spoustu tužeb, nebo touží po osvobození, měl by nadšeně uctívat nejvyšší osobnost božství. So that's more like a general basis that I quoted. Tak to je takový základní citát, který se dá odpovědět. But in general, I mean, if I didn't misunderstand everything, my conclusion is, if you any prayer for the improvement of your sadhana, or how to give up things, any prayer crying out for help to Krishna, to get closer to him, it's one of the processes of devotional service. Že moje pochopení, když se s jakoukoliv žádostí a prosbou obracíte na Krišnu s tím cílem, abyste se k němu dostali blíž, tak to je jeden z procesů oddané služby. Archana Vandanam, it's one of the processes. Offering prayers. To je pronášení modliteb je jeden z procesů oddané služby. So these, not more than I can, it's, you know, if we approach God or approach Krishna for anything, even material, at least it's a pious activity. Když se obracíme na Boha, na Krišnu, i kdyby to bylo s žádostí o něco hmotného, pořád je to zbožná činnost. But most devotees who join the Hare Krishna movement, they may be very neophyte, but it is understood, Prabhupada said many times, there must be something in their previous life already. Takže většina oddaných, když přichází k hnutí pro vědomí Krišny, když můžou být začátečníci, tak Prabhupada stejně říkal, že už tam musí být něco z dřívějších životů. If a person can chant the Maha Mantra daily, and he can bow down before the deities, he's already maybe a neophyte devotee, but on a large scale, living entity-wise, he's already a very advanced person. Pokud je někdo schopný zpívat každý den svaté jméno a klanět se před božství, tak i když může být velice začátečnický oddaný, tak z širšího pohledu všech živých bytostí je to velice vzácná osoba. So that somebody is joining the worldwide Hare Krishna movement with the very determined intention of material gain is very rare. A je velice vzácné, aby se někdo připojil k hnutí Hare Krishna a přitom sledoval nějaké hmotné cíle a chtěl dosáhnout nějakých hmotných úspěchů. Of course, as we heard many times, the mood and the method of the gopis is the highest of all. Tak samozřejmě víme, že nálada a postup gopí je nejvyšší ze všech. And that is free from any personal consideration. A oni vůbec neberou ohledy na sebe samotné. We all heard the story about the headache and only the gopi, you know, I don't have to Známe elaborate ten on příběh, this. jak Krishna bolela hlava a jedině gopi byli schopni mu pomoct, to nemusíme opakovat. So that's definitely the highest stage. Tak to je nejvyšší úroveň. And, well, just if we sing the prayers Bhaktivinoda Thakur, Narottam Das, if we read the prayers of Prahlad Maharaj, and we will always find the desire is to be free of desires. Okay. Takže když čteme modlitby, zpíváme Narottama Dase, Bhaktivinoda nebo modlitby v Bhagavatamu, tak vždycky tam je ta nálada. Nakonec se oddaní chtějí oprostit od hmotných tužeb. So I think the best is prayer, like I said, is one of the authorized processes of devotional service. Jak jsem říkal, modlitba je jeden z autorizovaných procesů oddané služby. So we can just pray daily to please that we come to that stage of being totally selfless. Tak můžeme se modlit každý den o to, abychom se dostali do stádia, kdy budeme úplně nesobečtí. So a good starting point is always Shri Shikshastakam. Dobrý začátek je vždycky Shri Shikshastakam. And we should read it at least daily. To bychom měli aspoň jednou denně si přečíst.
In fact, I mean, the whole question can be answered just by reading Sri Shikshastaka. Vlastně na tuhle otázku se dá odpovědět tím, že si přečteme Sri Shikshastaku. It's all there. Všechno je to tam. The most beautiful poem, if you want, I ever came across. Pro mě je to nejkrásnější báseň, kterou jsem kdy potkal. In fact, I mean, I mentioned yesterday that when I first came to the Hamburg temple, the only German book was Sri Upanishad that was printed, but they had a translation of the Sri Shikshastaka on the wall in German. Jak jsem říkal včera, když jsem přišel poprvé do hamburského chrámu, tak jediná knížka v němčině tehdy byla Upanishad, ale na zdi měli překlad celé Shikshastaky. And it was a very beautiful translation in the language sense and also in the, poetic sense. Bylo to krásně jazykově i poeticky přeložené. So, my recommendation, Sri Shikshastaka, to answer that question. Takže moje doporučení je na tuhle otázku si přečíst Sri Shikshastaku. Okay, I can read Czech first. Mnoho lidí je ochotných přijmout naši filozofii, existenci duše, zákonitosti karmy a reinkarnace, dokonce existenci Boha i to, že Krishna je Bůh. To, co je často ale odrazuje a přeruší zájem, jsou vnější znaky toho, jak se prezentujeme, jak vypadáme, co máme za oblečení, jak se chováme, že dodržujeme spoustu omezení, pravidel, regulací. Některé z těchto znaků jsou ve vztahu k dnešní době čím dál víc kontroverzní. V mnoha případech se stávají tyto vnější kulturní rozdíly jakousi bariérou, kvůli které se lidi k vědomí Krišny nikdy nedostanou, i když je možné, že by je jádro filozofie oslovilo a dokázali ho do svých životů přijmout. Jak správně takovým lidem kázat? Okay, so the question is that there are many people willing to accept our philosophy, the existence of the soul, the laws of karma and reincarnation, even the existence of God, or even that Krishna is the God. But what is discouraging them lots of times, and why they are losing their interest, are the external signs or external things, how we present ourselves, how we dress ourselves, how we behave, the many rules and regulations we follow, so many restrictions, and moreover, some of these things are more and more controversial nowadays, becoming controversial. So in many cases, these external cultural differences are becoming a barrier which is preventing people to come to Krishna consciousness, although they may be somehow sympathetic with the gist of the philosophy, and they would be willing to accept that to their lives. How to properly preach to such people? Is that for you or for me? It's for me. Well, there are a lot of presumptions there. It's more like a lecture than a question. Tak to je spíš na celou přednášku, nebo že ta otázka sama byla takovou přednáškou, spíš než otázkou. It's just presumed that people are turned off by a dress. Že například je tam ten předpoklad, že lidi odrazuje, jak se oblékáme. There is a whole officially accepted within ISKCON branch called Krishna West. Existuje celá odnož ISKCONu, která je oficiálně uznaná, která se říká Krishna na západě. Krishna operating West. On the idea that if we remove all these cultural things, that will be very helpful for our preaching in the West. A to je založené na té myšlence, že když se vzdáme těchto vnějších znaků, takže to bude jediný správný způsob, jak představit přijatelně Krishnu na západě.
this has been preached for maybe at least 10 years by one of our senior sannyasis in this movement. To je jeden z našich starších sannyásí v tomhle hnutí už aspoň 10 let šíří tyhle myšlenky. I don't see that he's wildly successful in bringing people into Krishna consciousness by playing Bach music on his piano rather than having regular kirtan, among other things. Nevidím, že by se mu nějak dařilo přivádět víc lidí k vědomí Krišny, když místo normálního kirtanu zpívá Hare Krishna s pianem. If you can bring thousands of people to chant Hare Krishna by changing the dress, great. Pokud dovedete tisíce lidí k tomu, aby zpívali Hare Krishna tím způsobem, že se obléknete jinak, tak je to super. But I don't see that it's happening. Ale nevidím, že by se to dělo. So the presumption that the way we are, the way that Srila Prabhupada presented us is an obstacle for people to come to Krishna consciousness, I doubt that presumption. Tak já pochybuju, že to je správná úvaha, že když se představujeme tímhle způsobem, jak nás to Srila Prabhupada naučil, takže to odrazuje lidi od vědomí Krishny, tak nemyslím, že to je dobrá. And then we need yoga and psychology and Ayurveda and all these things to preach in the West, because Když pak budeme na západě, teda bychom spíš měli kázat jogu a psychologii a ayurvédu. Well, that's not exactly in line with the question, but that's in line with a lot of contemporary thinking about preaching in the West. Takže to není vlastně, co by znělo v té otázce, ale často v současnosti mnozí takhle argumentují. Some devotees in Atlanta, which is a major city in the United States, někteří oddaní v Atlantě, což je jedno z těch větších měst ve Spojených státech, promoting Krishna consciousness in what we can say the traditional way. A oni tam šíří vědomí Krishny tradičním způsobem, můžeme říct. With lots of Harinam Sankirtan, lots of book distribution. Spousta Harinam Sankirtanu, rozdávání knížek. No yoga. Žádná yoga. No modern psychology. Žádná moderní psychologie. No preaching Ayurveda, just preaching straightforward Krishna consciousness. Žádný učení Ayurvedy, jenom přímo kážou vědomí Krishny. They're bringing people in. The young Americans are coming and taking up Krishna consciousness, and believe it or not, wearing dhotis and saris. Přivádějí lidi k vědomí Krishny, normální Američany, kteří se začnou převlíkat do dhoti, sari. So this process has its potency. Takže tenhle proces má svoji sílu. If we are convinced, we can convince others. A když jsme sami přesvědčení, tak můžeme přesvědčit i druhé. If we think that such a petty thing as the dress style is going to drive people away, then we may attract more superficial people by presenting Krishna consciousness superficially to them, but more sincere people will take to Krishna consciousness. Si myslíme, že něco tak bezvýznamného jako změna oblečení bude odrazovat lidi od vědomí Krishny, tak můžeme takhle povrchně nějak upoutávat povrchní lidi, ale ti, kdo jsou vážní, se přidají k vědomí Krishny jiným způsobem. We chant in the streets wearing what seems to be unusual clothing. Anyway, že zpíváme v oblečení, které vypadá neobvykle. It's strange. Je to zvláštní. It's different. Je to jiné. Yeah, we want to say we are different. Ale my chceme říct, že jsme jiní. We don't want to be part of your nasty society. We are different. My nechceme být součástí té vaší hrozné společnosti, my jsme jiní. Foolish society. We are different. Proclaim the difference. Viva la difference. V té vaší bláznivé společnosti my jsme jiní a otevřeně to tady dáváme najevo. Is that right, French? Almost. Not quite. He knows French. I don't know. And yeah, there may be also, again, I'm not against it. If you can bring so many people in by changing the dress style, great, do it. No objection. Nejsem proti, pokud dovedete víc lidí přivádět, když se budete oblékat jinak, tak nemám výhrady, je to výborné.
But the core of this movement should be brahmanas, Ale jádrem tohoto hnutí by měli být brahmanové, who can lead society kteří budou schopni vést společnost with spiritual knowledge and spiritual culture. s duchovním poznáním, duchovní kulturou. And just like the priests and the monks and the nuns have a specific dress, so to mark them as being different, so we also have. A stejně jako kněží a mniši a jeptišky se oblékají nějak jinak, tak my taky máme svůj způsob, jak se oblékat. We don't insist that everyone has to change their dress. Netrváme na tom, že všichni se musí převléct. You can be Krishna conscious and live in the secular society. Můžete si být vědomí Krišny a žít dál ve světské společnosti. But the core, the spiritual leaders, they have to set a particular example. Ale to jádro, duchovní vůdci by měli dávat určitý příklad. So that others can look up to that. Aby druzí k tomu mohli vzhlížet. It shouldn't be that the core of our society is wearing jeans and t-shirts with different mottos on them. Že by to nemělo být tak, že jádro naší společnosti bude chodit v džínách a tričkách s různými It's a great challenge that Srila Prabhupada gave us to establish a class of brahmanas. Je to velká výzva, kterou nám zadal Srila Prabhupada, abychom ustanovili třídu brahmanů. Without that, there's no proper spiritual direction, there's no Varnashrama either. Bez toho naplnění tohoto Prabhupadova pokynu by nebyla ani žádná Varnashrama. Personally, I consider that we really have a long way to go to establish proper standard of brahmanas. A já vidím, že ještě máme dlouhou cestu před sebou, abychom ustanovili správný standard brahmanů, jak nám dal Srila Prabhupada. There's a general policy, someone's initiated, first initiation, and a few months later they're Brahmin initiated. But where's the training to make them brahmanas? Že celkově často je ten postup, že někdo dostane po pár měsících první zasvěcení, pár měsíců na to další druhé zasvěcení, aniž by procházel nějakou průpravou, jak se stát brahmany. It's not just by putting a thread that they can become spiritual leaders of society, which is what Srila Prabhupada envisaged for his brahmanas. Že nestačí si obléct posvátnou šňůru a tím, že se člověk stane duchovním vůdcem společnosti, což Srila Prabhupada očekával od brahmanů. It's a big topic. Je to velké téma. There's so many topics being raised which could be discussed in more detail. Tady se naťuklo spousta témat, o kterých by se dalo diskutovat ještě dlouho. But this is one kind of propaganda that we have to adjust to the modern society, otherwise people won't take to Krishna consciousness. Je to taková určitá propaganda, že bychom se měli přizpůsobit moderní společnosti, jinak lidi nebudou přicházet k vědomí Krishny. Realistically speaking, according to Pratyaksha, this is nonsense. Ale podle Pratyakši realisticky vidíme, že to je nesmysl. It's not true. Není to pravda. You want to say something? It doesn't stop there. It's not just a dress, it goes on. Že to nekončilo oblečením, ale ještě šlo Once you dál. start to go this direction, it doesn't stop there. It will go on. Že to neskončí u oblečení, ale jakmile se vydáme tímhle směrem, tak to půjde ještě dál. It will be not about Doris and blue jeans wearing. Že to nebude jenom o nošení modrých džín. We end up with this no beer on Ekadashi movement. V tom No beer on Ekadashi. Žádné pivo na Ekadashi. It's made from grains. Protože to je z obilí. Or a question you get like in Russia, can we offer vodka to Krishna? Jako v Rusku zní občas otázka, můžeme Krishnovi obětovat vodku? And this is from real life, I'm quoting. To je z reálného života, tady cituju. So where does it stop? Oh, Takže, by Where do we stop with this? takže kde by tohle skončilo? And then is one little point I want to make. It's pathetic. These people declare to be express themselves individually by wearing dress like anybody else. Že to je patetická scéna, když se chtějí
nějak ukázat svou individualitu tím, že se budou oblékat jako stejně jako všichni ostatní. Where's the logic in this? Jaká je v tom logika? So this is, anyway, I just want to. Time is up, but Takže čas už vypršel, ale at this juncture, as we don't have installed deities and fixed timings, když tady ještě nemáme ta instalovaná božstva. there was a book published about 3 years ago by a professor in America, which I read. Že před 3 lety nějaký profesor v Americe napsal knížku, kterou jsem četl. Called Branding Bhakti. I don't know how you'll translate that. Branding, jako nálepkování. Branding, bhakti. like putting nálepkování. The context is adjusting it. Nebo kontext je o tom, jak uspůsobovat bhakti. And the professor did research on 3 different sannyasis in America. Ten profesor dělal rozhovory se 3 různými sannyasiny v Americe. Who had made new approaches, different approaches to presenting Krishna consciousness. Kteří mají nové, jiné způsoby a přístupy k prezentaci vědomí Krishny. 2 of them were very similar. 2 byly velice podobné. You bring people in by having yoga, budeme přivádět lidi tím přes jogu. Discussions about environmentalism. A diskuzích o životním prostředí. And you have a little chanting of the Maha Mantra. A přidáme tam trochu zpívání Mahamantry. But in the beginning you just presented as some spiritual mantra from India. Kterou nejdřív budeme představovat jako určitou duchovní mantru z Indie. Bridge preaching. Neboli bridge kázání, přemostovací kázání. And the professor noted that the idea is to bring people in gradually to Krishna consciousness. Ten profesor zmínil, že myšlenkou zatím je, jak postupně přivádět lidi blíž k vědomí Krishny. And then bring them in fully so they become a regular member of the temple congregation. Až potom je dovést k úplnému odevzdání se, aby se stali členy chrámu nebo kongregace. But the professor noted that after several years of this program, it was a failure. A ten profesor ale zjistil, že po několika letech tenhle program byl neúspěšný. Because they brought people into being vegans and chanting, but they came to this platform, vegan, environmentalist, yoga, but they never made the transition further. Že to dovádělo lidi na tu úroveň, kdy se stali vegany a zastánci životního prostředí a stoupenci jógy, ale nikdy neudělali přechod na další úroveň. And the other group was the Krishna West, which I just spoke about. No a pak další skupina byl Krishna West, o kterém jsem tady mluvil. The founder Acharya of which criticized this other kind of program. Jehož zakladatel Acharya kritizoval ten druhý program. Saying that it's an insult to people's intelligence. A říkal, že je to urážka inteligence lidí. To present one thing with the aim of introducing something later. Prezentovat jednu věc a potom s tím nápadem, že později to převedeme na něco jiného. So he said that we from the beginning introduced Krishna consciousness, but devoid of Indian cultural trappings. A tak říkám, my už od začátku zavádíme vědomí Krishny, ale jenom bez těch indických kulturních znaků. But as I noted, that also hasn't been wildly successful. Ale jak jsem říkal, ani to nevede k nějakému velkému úspěchu. I spoke some years ago to one of the proponents of one of these programs. A před pár lety jsem mluvil s jedním ze zastánců jednoho z těchto programů. I said to him, I have a suggestion. Why don't you just try sending people out on Harinam and doing book distribution? Já jsem říkal, proč neskusíš posílat lidi na Harinam a rozdávat knížky? He said, well, maybe I will, but he didn't. A říkal, no možná to zkusím, ale zatím to neskusil. And in fact, his followers are not allowed to join us. So I'm told they're not allowed to join the public Harinam.
A dokonce jeho následovníci, že mají i zakázáno se účastnit veřejných harinámů. There are leaders of our movement in America who actually think that we shouldn't do public harinam because people think it's strange. Že v Americe jsou vůdci hnutí, kteří říkají, že bychom neměli dělat harinámy, protože to působí zvláštně na lidi. And their annual contribution to the BBT year after year is the same. A jejich každoroční příspěvek k BBT je vždycky stejný. 0. Nula. Well, I don't think it's good at all. I don't think they should be leaders of our movement if they're not distributing Prabhupada's books. There's something seriously wrong there, in my opinion. Podle mého názoru by to zrovna neměli být vůdci našeho hnutí, když vůbec nepodporují rozdávání Prabhupádových knížek. So it is a divided movement, and it's ideologically the divisions are becoming more and more apparent. Máme tady víc a víc takového rozštěpení toho hnutí z ideologických důvodů. As Bhakti Raghav Maharaj knows, he doesn't talk about this, but for years he was trying to make the GBC take an interest in Varnashrama, but it didn't happen. Bhakti Raghav Maharaj se už roky snaží vzbudit u GBC zájem o Varnashramu, ale pořád se mu to nedaří. I could go on, but Gauranger arotik shobha, jaga jana mana lobha. Mohl bych mluvit dál, ale je čas na Gaura Arati. Jai Hare Krishna Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhuvyavacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha.